Když se pořádně napiju, tak se nikoho a ničeho nebojím. Ani manželky? No, tak moc jsem se ještě nikdy neopil. Takže ahoj lidičky, máme tu neděli a s ním přichází nedělní vtipy. 3, 2, 1. Celník otevře dveře vagónového kupé a říká: nějaké cigarety, lihoviny, zbraně, střelivo nebo nějaké drogy? Z toho se probere rozespalý cestující a zamumlá: děkuji, nechci, mám to plné kufry. Víte, jak s pomocí vody získat světlo? Stačí umýt okna. Proč je malá ručička na hodinkách tlustší? Má přece méně pohybu. Víte, jaký je rozdíl mezi nočníkem a autem? V autě sedí čtyři a vezou se, kdežto na nočníku sedí jeden a tlačí. Pacient zemře a lékař chce jemně oznámit pozůstalé manželce tuto smutnou událost. Vážená paní, vysoké teploty vašeho manžela už klesly. Prostitutka láká zákazníka, ale ten se brání. Slečno, já v tomhle mrazu dokážu postavit takhle da sněhuláka. Milý, budeš vždycky tak zamilovaný, jako jsi nyní? Budu, říká on hlasitě. Jenže ne vždycky do tebe, myslí si potichu. Proč vždycky stojíš u okna, když zpívám? Ptá se žena manžela, aby si lidi nemysleli, že tě biju. Spěchá ke mně ta, mám jí velkou jako vrata, ztratí se v ní na to ta, když už potřebuju změnu gumáka do ruky vezmu, strkám si ho tam a zpátky, pak si koupím stůl na zpátky, obou ručně bum bum tata, dostal velkou přes varlata a byl zcvrklej na to ta. Tak lidičky, to by bylo k dnešním nedělním vtipům všechno. Určitě lajkujte, odebírejte a sdílejte, mějte se krásně u další mý tvorby. Ahoj!